Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Hod, což je věštba z plamene. A mě dneska chodilo vzít tady papírové obrousky a uvidíme, co nám plamen bude chtít vypovědět. Tak, můžete se se mnou naladit. Já si to tak jenom pozoruju. Se nám tady snáší popílek. A musím říct, že teď ten poslední vjem, kdy se tady vznesla ta část toho shořelého kapesníčku, kdy se úplně odloupla jako balón, tak mi u ní chodilo, že skutečně v něčem, v našem životě, je potřeba dát věcem naprostou důvěru. Potřebujeme něco uvolnit, co vlastně je hluboce zakořeněno uvnitř nás. A to zakořenění není hlavní důvod, proč to nemůžeme propustit, ale ten důvod je, že to máme velmi silně pod kontrolou. A možná proto, abychom ty věci mohli propustit ve správnou chvíli. Ale tak, jak se dívám tady na ten popílek, jak tady ještě dohořívá, jak v něm probíhají jiskry, tak mám dojem, že
to ovlivňuje potom kvalitu našeho života. A jako kdyby bylo potřeba najít nějaký způsob, jak dojít k úplnému uvolnění. Jo, kdy přestaneme tou hlavou všechno kontrolovat, kdy ta hlava je úplně prázdná a nepřevládá tam vláda nad emocemi. Možná, že to, co potřebujeme uvolnit, jsou právě emoce, nebo to jsou takové jako kdyby první věci, které zahalují to, co máme pod kontrolou, že za těmi emocemi je něco, co si tam chceme nasyslet. Já teď, když tady koukám na ten zbyteček toho popílku, tak já tady vidím, jak se na mě z něj dívá takový sisel. Má, já nevím ani, jak sisel vypadá, pokud bych pravdu řekl, ale nebo možná křeček, který má nacpaný ty tváře něčím, co si chce nahamstat sám pro sebe. A je to naše nějaká vnitřní bytost, která si tam chce něco nahamstat pro sebe, ale my potřebujeme přechytračit. Potřebujeme najít způsob, jak vlastně tu vnitřní bytost obejdeme a vlastně jak uvolníme něco z toho vnitřního sevření. Jak bylo vidět, tak ono to potom odlítlo. A tím, že to odlítlo, tak skončilo naše nějaké trápení. Protože se zdá, tady máme dva útržky, které ještě neshořely, že si to nosíme už delší dobu v sobě. Třeba 2 roky si v sobě něco držíme. Může to být pocit zoufalství, pocit nenaplnění, pocit osamocení, pocit. A my tohle to potřebujeme vlastně úplně propustit. Tím, že tam byl ten balón, teda takový pomyslný balón, pardon, tak by nám třeba mohlo pomoct v propuštění i něco ve smyslu rituálu. Jo, kdy třeba, jak se posílají takové ty lampiony, které pak odlítají s tím naším přáním, tak možná dát do toho lampionu přání uvolnit věci z toho vnitřního sevření. Takže i možná ten rituál by mohl být to obejítí toho sisla. Ten sisel vystrkuje jazyk. A úplně se jako chichotá, jak nás dlouho držel v pasti. Přičemž mi chodí, že ale ztrácí svoji sílu. Možná tenhle ten rok je příhodný k tomu začít ty věci propouštět. Něco je jako, že i marihuana může něco propustit. Že vlastně povolí tu naši kontrolu. Což není nabádání k tomu, abyste si dali jointa, ale je to něco podobného. Jako kdyby jste potřebovali ztratit tu kontrolu nad tím brněním, mechanismem. Já v tom pořád cítím takové jako řetězy zamčené. Ještě mi chodí zapálit ty poslední kousky. Co se stane, když to odevzdám? Když najdu ten způsob, tak ten sisel v podstatě se rozpustí. Mně chodí, že to je až jako nějaká entita, jo, kterou jsme si tak jako buď na sebe navázali, nebo jsme si dokonce snad i stvořili, která nám vlastně pomáhá, ale nedali jsme jí žádný časový omezení. Chodíme ještě vytáhnout kartu.
andělů drahých kamenů. Začali se lidé kolem vás měnit. Říkáte si, že přišel čas, abyste se změnili i vy? Chcete být tak pružní a ohební jako leopard a dosáhnout větší flexibility? Vydejte se na lov sebe samých, pozorně posuzujte své chování, a to na rovině mentální, fyzické, duchovní i emoční. Tohle mi přijde, že děláte. To mi přijde, že to vlastně umíte. Takže je možná čas přestat objektivně posuzovat dané okolnosti. Ale poddat se proudu života, který mě ohýbá a natahuje, nevzdorovat, toužit a chtít, to je to, co teď potřebujete. Tak takhle vyjevila dnešní věždba. No, zajímavý. Tak já se budu těšit příště. Pa, pa.